Dobrý den, já vás dnes seznámím s tím, jak probíhá státní zkouška. Máme dva typy. Státní zkouška základní na úrovni B2. Státní zkouška všeobecná na úrovni C1. Každá zkouška má dvě části. Část písemná a část ústní. K této zkoušce se připravujete po celou dobu kurzu. Záleží na počtu hodin. Termíny státních zkoušek jsou samozřejmě stanoveny. Jsou stanoveny celostátně a jsou závazné. Vypisují se dva termíny. Jeden bývá na jaře, většinu lidí dělá na jaře termín a někteří si odkládají termín na podzim. Letošní podzimní termín bude 15. listopadu. Samozřejmě ke zkoušce se musíte přihlásit podle veškerých formalit dříve, aby se s váma počítalo, abyste byli přihlášeni. Zkouška probíhá tak, že vyzkoušíme vaše produktivní schopnosti, receptivní a interaktivní. Co to znamená? Vyzkoušíme si vás k porozumění čtenému a vyslyšenému textu, to bude součást písemné zkoušky. Dále tam budete produkovat svůj písemný projev a zhodnotíme písemný projev. A další součástí je znalost gramatiky, to znamená gramatické struktury. Pokud absolvujete úspěšně alespoň tři části z této písemné zkoušky, jste připuštěni k ústní zkoušce. U té ústní zkoušky jsme si nastavili pravidla interakce, to znamená první část v rozsahu 2 minut, 2 až 3 minuty může být, podle toho, jakou zkoušku děláte, jaká je to úroveň. A jedná se o takzvaný úvodní rozhovor, kde se vzájemně představíme a řeknete něco o své osobě, eventuálně své rodině. Další část je vlastně víceméně monologická, čili vedete monolog na určité téma, které si vylosujete. Nemůžete si vylosované číslo vyměnit, není to možné. A poslední část se skládá z dialogu. Dialog vede s vámi zkoušející anebo dva posluchači vzájemně mezi sebou. Rozsah zkoušky B2 by měl trvat zhruba tak 15 minut, u C1 20 minut. Připravujete se během té doby, co další posluchač hovoří, čili nebudete mít ale delší dobu přípravy než 15 minut. Pokud úspěšně složíte zkoušku, bude vám vydáno vysvědčení o státní zkoušce. Pokud budete dělat zkoušku jiného typu než státní, to znamená po absolvování úrovně A1, A2, B1, potom se konají zkoušky, na jejich základě získáte osvědčení. Toto osvědčení vás opravňuje k tomu, že dokazujete, umím daný jazyk na této úrovni. Jo? Úroveň bude označena. Tyto zkoušky se skládají v podstatě ze stejného systému, ale dá se říct, že vždycky odpovídají té dané úrovni, takže pokud děláte A1, je to samozřejmě jednodušší forma, pokud děláte B2, je to náročnější. Učivo musí odpovídat tomu, co probíráte ve svém kurzu.
Zkoušející bývá váš třídní učitel, pokud se učitelé střídají, tak jeden z učitelů, měl by být přítomen člen komise, další člen komise, přísedící může být jiný vyučující. U státní zkoušky však musíme mít 3 členy, to znamená včetně předsedy maturitní komise. Takže 3 u státní zkoušky, 2 stačí, mohou být také 3, ale stačí alespoň 2 vyučující kompetentní, kteří znají tu danou problematiku, ten daný obor. Myslím, že je to všechno.